Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 29. června 2020. Já vám přeji příjemný poslech a začneme na Zvědavci článkem právě z dneška. Tři antiutopie, tři modely pro přetváření Homo sapiens. Článek napsal Valentin Katasonov. Antiutopie je novým žánrem ve světové literatuře. Podle mého názoru můžeme za antiutopii považovat především plány a scénáře budoucnosti, které existují v umělecké formě. Plány a scénáře, připravované světovou elitou a určené k zavedení nového světového pořádku, to znamená absolutní a věčné nadvlády nad ostatním lidstvem. V dávné minulosti to byli carové, imperátoři a diktátoři, kteří se toužili stát vládci celého světa a ve všech případech byly jejich plány neúspěšné. Alexandr Makedonský dobyl půl světa a byl přesvědčen, že dobude i druhou polovinu, ale zemřel ve věku 32 let a jeho impérium se ani ne za rok zhroutilo jako domeček z karet. Podobně dopadl římský císař Trajanus, Karel Veliký nebo Napoleon Bonaparte. Tito vojevůdci umírali a během jejich rozsáhlých vpádů docházelo k rozpadu vojenských sil. Od 18. století se v Evropě objevuje řada tajných společností, zednářské lóže různých zaměření, ilumináti, rozekruciáni. Spojují se směšci, Rothschildy a ostatními lichváři, bankéři a kapitalisty, aby získali moc nad světem. Postupně začínají chápat, že k dobytí moci a jejímu udržení nestačí jedna síla. Je potřeba zabývat se přetvořením člověka jako objektu moci. Světovou moc těch, které můžeme označit za světový zákulisní 300členný komitét, vlastníky peněz, a za světové spiklence lze uplatnit pouze za podmínky vytvoření nového člověka. Na účely řešení tohoto problému se vyhazují gigantické peněžní částky, kupují se média, politici, lékaři, ředitelé institucí, vzdělávání a kultury. Velká část plánů na přetvoření člověka má být provedena zcela tajně, to je v úvozovkách to zcela tajně, ale přesto se něco z toho dostane na veřejnost. V první řadě se jedná o svědectví v uvozovkách disidentů, kteří z jakýchkoliv důvodů opustí v uvozovkách úzký kruh. Něco se můžeme dovědět od takových lidí, jako je například zaměstnanec americké NSA, Edward Snowden. Toto vše lze považovat za neplánované úniky informací. Za druhé, existují obsáhlé dokumenty, které skoro nikdo nečte. Ty nejsou tajné, leží na viditelném místě, ale mnozí hledají jen senzaci a tuto možnost minou. Příkladem takových odkrytých pramenů jsou přednášky Římského klubu. Za třetí, samotné antiutopické romány, samozřejmě ne všechny, pouze některé, z pera autorů, kteří jsou obdařeni silnou intuicí, dobrým postřehem, širokým rozhledem a občas také těch, kteří mají přístup k tajným informacím nebo kteří se stýkají s jejich nositeli. Za klasická díla antiutopického žánru jsou považovány romány My z roku 1920 Jevgenije Zamjatina, zakladatele tohoto žánru. Konec civilizace 1932 anglického spisovatele Aldouse Huxleyho a 1984 z roku 1948 anglického spisovatele George Orwella. V něčem jsou tyto knihy podobné a doplňují se a v něčem se zase silně odlišují. V podstatě jsou v nich popsány tři modely budoucí společnosti.
Tyto modely nejsou výplodem svobodné fantazie nějakého umělce, nýbrž ukázkou plánů světového zákulisí. Zákulisí je podle všeho různorodé, proto také vznikají různé varianty v uvozovkách civilizované budoucnosti. Situace ve světě se může měnit a světové zákulisí může také své plány korigovat předcházením od jednoho modelu ke druhému. Existují tedy tři varianty přeměny člověka. V Zamjatinově románě My je to operace mozku na způsob lobotomie. Tento román mám již pro vás připraven také k vysílání někdy v budoucnu, ještě nevím, kdy se proto rozhodnu. V Huxleyho Konci civilizace je to umělá biologická selekce a drogy. V románu 1984 George Orwella se jedná o zpracování v uvozovkách správného myšlení s pomocí strachu a mučení. Ve všech třech románech jsou metody pro vytvoření v uvozovkách správného člověka doplněny o prostředky pro vymývání mozku. Nejprve pro etapu vzdělávání a výchovy, potom na pracovním místě a celkově během celého života až do hrobu. K tomu se využívají média, levná kultura, v závorce popkultura a primitivní zábava. V románu Konec civilizace je u dětí vyvoláván soubor reflexů na základě metod Pavlova, v závorce těch samých, které akademik přirovnal ke psům, s použitím čokolády a elektrického šoku. V románu 1984 jsou efektivním prostředkem pro ovládání televizní obrazovky, ploché monitory, televizory, rozmístěné všude a 24 hodin denně atakující mozek zprávami a stranickou propagandou. Ani v jednom z těchto tří modelů nenajdeme instituci manželství a rodiny. V románě My jsou sexuální vztahy mezi muži a ženami volné, ale jsou regulovány. Cílem regulace je nepřipustit dlouhotrvající a stabilní vztahy mezi dvěma lidmi. Je to nebezpečné. Dochází k vytvoření v uvozovkách ilegální rodiny a nesankcionovanému narození dítěte. V románu Konec civilizace je úplná svoboda lásky, ale za přísnějšího zákazu na zrození dítěte v lůně matky. Pouze v továrním pásu může vznikat dítě. V 1984 jsou sexuální vztahy mezi mužem a ženou, mezi straníky zcela zakázány. V závorce pro proletáře neplatí žádná reglementace. Strana a velký bratr jsou toho názoru, že sexuální vztahy jsou zbytečnou ztrátou energie, kterou je nutné soustředit na řešení úkolů zadaných stranou. Láska mezi mužem a ženou v ministerstvu lásky je projevována s nedůvěrou, jelikož se jedná o znak nevěry vůči velkému bratrovi. V románu 1984 je straníkům povoleno a dokonce přikázáno milovat pouze velkého bratra. Rození dětí je regulováno v počtu i v kvalitě. Pod slovem počet mám na mysli plánované ukazatele počtu obyvatelstva. V závorce v uvozovkách vědecké maltuziánství. Pojem kvalita určuje, jaké děti jsou produktem první jakosti, které mají druhou jakost a které jsou považovány za nepřípustný brak. Takové jsou patřičně likvidovány. V románu My patří všichni lidé do jedné jediné třídy a v Konci civilizace je pro změnu pět tříd – kast. V románu 1984 jsou tři vyšší straničtí úředníci, jako tři kasty vyšší straničtí úředníci, řadoví straníci a proletáři.
Úředníci kontrolují dodržování proporcí mezi počtem lidí různých jakostí, v závorce tříd. Způsob ovládání je také diferencovaný. V románu 1984 je proletářům mnohé povoleno, protože jsou už zcela zdegenerovaní a ztratili poslední zbytky rozumu. Jejich chování je založené na reflexech, které je možné lehce odhadnout. Je jedno, jaké názory masy zastávají a které zase pro změnu odmítají. Mohou si ponechat intelektuální svobodu, protože intelekt vlastně nemají. V románech My a 1984 vláda doplňuje proces tvorby v uvozovkách správného člověka použitím síly. Není to však úplná garance toho, že člověk bude této vládě loajální a že bude odpovídat antropologickým standardům v uvozovkách nového světa. V románu My má na starost kontrolu nad chováním lidí kancelář ochránců, v závorce policie a zpravodajské služby. V románu 1984 je to ministerstvo lásky, zastoupené rovněž policií a zpravodajskou službou. Co se týče Huxleyho konce civilizace, tam nenajdeme represivní aparát, je to společnost, kde se vláda opírá výhradně o měkkou sílu. Člověk se tam už nerodí v lůně matky, je to produkt tovární pásové výroby. Vylíhne se ve velké láhvi, kam se dávají lidská embrya. Samotná embrya jsou vytvářena způsobem oplodnění vajíček za pomoci genetiky. Genetika je ve světovém Huxleyho státě na vysoké úrovni. Za prvé dokáže rozdělit lidstvo na různé skupiny podle různých genetických kódů. Dochází k třídění lidstva a určují se vyšší a nižší typy. Za druhé dokáže vytvářet takové lidi, které v přírodě nenajdeme. Týká se to zvláště vyšších typů, oni mají řídit moc a dohlížet nad tak odpovědným úkolem, jako je výroba člověka. Vyšší typ se nazývá alfa. Čtyřem ostatním kastám v Huxleyho podivuhodném novém světě, nebo také překrásný nový svět se to překládá, beta, gamma, delta, epsilon je povoleno, aby řídili alfy. Samozřejmě i u Huxleyho, kde je zorganizována pásová výroba lidí na základě úspěchů genetického inženýrství, není úplně garantováno, že člověk bude spolehlivě fungovat jako stroj. Proto je vyvinuta droga Soma, která upravuje chování člověka. Nejčastěji se člověk mění sám dobrovolně. V jednotlivých experimentech, které nejsou žádoucí, aby byly připsány mezi standardy v uvozovkách podivuhodného nového světa, vláda postupuje humánně. Lidi posílá do vzdálených oblastí, do vyhnanství. Žádné mučení, vraždy jako v románu 1984 nebo popravy jako v románu My. Ale aby bylo dosaženo takových v uvozovkách a harmonických vztahů mezi vládou a národem jako v románu Konec civilizace, tento národ by musel být fakticky zničen. Za tímto románem události probíhají v 26. století, najdeme strašlivou revoluci, ničící starého člověka a zaměňující pouze zabitost jemu podobnou. A v románu My se události odehrávají během 12 století po napsání románu a my víme, že v uvozovkách civilizované společnosti předcházela veliká 200letá válka, která způsobila vyhubení velké části obyvatelstva země a ukončila v uvozovkách barbarství trvajícího do 20. století. Aldous Huxley se podle všeho velmi kladně stavěl k modelu společenského pořádku, který zobrazil v románu. Někteří badatelé jeho tvorby se domnívají, že pro spisovatele, který byl opravdovým odpůrcem totalitního systému,
To byla utopie a ne antiutopie. Ale něco Huxleyho přece jen trápilo. Mám podezření, že ho trápila nedořečená myšlenka. Jak se tedy lidé ocitli v podivuhodném novém světě 26. století? Ocitnout se v něm mohli jedině v důsledku neomezeného násilí konaném na lidstvu. Za prvé bylo nutné zničit instituci manželství a rodiny, za druhé bylo potřeba odmítnout obyčejné rození dětí a přejít na tovární pásovou výrobu člověka s použitím genetického inženýrství. Fakticky eugeniky. Za třetí bylo zapotřebí vytvořit kastovou společnost s vyškrtnutím formujících se naivních představ o svobodě, rovnosti a bratrství od období francouzské buržoázní revoluce. Za čtvrté, zavést v rámci každé kasty úplnou totožnost. Za páté, nabídnout lidem v uvozovkách výhodný obchod, odevzdání osobní svobody, výměnou za zábavu, chleba a svobodu hřešit. A Huxley chápal, že revolučním výpadem podobné přeměny nelze uskutečnit. Pro Angličana to byla čistě jen nedostižná utopie a dostat se do této utopie by bylo možné pouze prostřednictvím krutého násilí na člověku, války plné krveprolití nebo revoluce. Proto se Huxley rozhodl, že nejkratší a nekrvavou cestou k podivuhodnému novému světu se stane drogová revoluce. Druhou polovinu svého života věnoval nejen filozofickému odůvodňování nutnosti takové revoluce, ale také se osobně účastnil její praktické realizace. Mám na mysli jeho účast na projektu CIA MK Ultra o nasazení narkotik mezi americkou mládeží. V 21. století vidíme příznaky toho, že světové zákulisí si opět vzpomnělo na modely budoucnosti, které jsou zachyceny v románu 1984. Je to tvrdá varianta, založená na hrubé síle a strachu. První příznaky přechodu od Huxleyho modelu k modelu Orwella se objevily na samém začátku století. Události 11. září 2001 mnozí odborníci ohodnotili jako začátek americké politiky státního terorismu. Pod vlajkou boje s efemérními skupinkami Bin Ládina a ostatních extrémistů, vytvořených CIA, započal Washington kampaň globálního terorismu. A to je také způsob pro vytvoření atmosféry všude přítomného strachu. V roce 2020 se toto světové zákulisí rozhodlo přihodit lidstvu novou porci strachu pod názvem COVID-19. Je to v podstatě také globální teroristická operace. V románu George Orwella v uvozovkách Nesprávné lidi převychovávali prostřednictvím mučení na ministerstvu lásky. A v roce 2020 se světovému zákulisí podařilo zavřít do domácího vězení v uvozovkách téměř polovinu obyvatelstva země, vychovávat přitom vystrašené a zmučené lidi a učit je v uvozovkách správnému chování. Karanténa je postupně odvolávána a plody v uvozovkách výchovy a učení budou působit ještě dlouho nebo navždy. Majitelé peněz připravují lidi na nadcházející podivuhodný nový svět. To zní strašlivě neutěšeně a pravdou je, a my se tím všichni zabýváme, vážení přátelé, takže o tom moc dobře víme, že světové elity s námi podobné plány mají, s námi, s obyčejnými lidmi, ale na druhou stranu jsou tady možnosti, jak se z toho dostat ven. Plány globálního zákulisí narušuje především vývoj v Rusku, kde se bude hlasovat, ono už se ve skutečnosti hlasuje o změnách v ústavě, které Rusku zajistí
vyšší suverenitu, větší suverenitu a možnost dalšího rozvoje. Podrobně o tom v otázkách a odpovědích od 21 hodin hovoří Valerij Pjakin. Takže pokud si přečteme to, co napsal pan Katasonov, bez toho, že se podíváme také tam, kde se snaží situaci řešit, a to je, jak říkám, Rusko, ale i hodně lidí po celém světě, kteří se zajímají o dění, kteří otvírají oči a kteří se snaží zvrátit tyto zrůdné plány, tak pokud nechceme vidět nebo nevidíme ty pozitivní události, tak to působí velice neutěšeně až depresivně, ale rozhodnuto ani zdaleka stále ještě není, ba naopak myslím, že se lidstvu otevírá možnost vydat se novým směrem, vydat se směrem k lidskosti. Stojíme na křižovatce, to je jasné, a že ty takzvané elity s námi mají různé zrůdné plány, to je jasné také. Ale stále jsme tady a každý na svém místě můžeme udělat mnoho pro to, aby se nenaplnily tyto zrůdné scénáře. Ještě si k článku přečteme poznámku editora, to znamená pana Stvory, který provozuje server Zvědavec. Je přinejmenším ještě jeden autor a jedno dílo, které rovněž popisuje děsivou dystopickou společnost budoucnosti a rozhodně si zaslouží být na výše uvedeném seznamu. Ray Bradbury a jeho 451 stupňů Fahrenheita popisuje společnost, ve které jsou zakázány knihy a páleny domy, když někdo udá, že v nich jsou. Společnost, kde lidé neposlouchají jeden druhého, protože mají v uších sluchátka, kde jsou stěny obývacích pokojů tvořeny obřími obrazovkami, na kterých nepřetržitě běží idiotské seriály a kde vládne všudy přítomná otravná reklama na různé produkty. Státní moc disponuje elektronickým ohařem, jakýmsi robotem, který dokáže vystopovat a bez soudu usmrtit člověka, který se proviní třeba právě vlastnictvím knih nebo samostatným myšlením. V mnohém se naše současnost podobá světu Raye Bradburyho. A teď se přesuneme na server outsidermedia.cz a podíváme se na to, jak to omezování osobní svobody probíhá v praxi. Google jako ministerstvo pravdy nového světového řádu, článek napsal Vladimír Prochvatilov. Pokud jste ve zpravodajském biznisu, tak posloucháte Google. Když vám Google zavelí, že máte to či ono udělat, vy to děláte. Nemáte jinou volbu. Koncem května stálý představitel Ruska v OBSE Aleksandr Lukaševič prohlásil, že společnosti Facebook, YouTube a Google přistoupily k cenzuře jim nepohodlných masmédií. Videoplatforma YouTube, de facto kontrolovaná USA, vyřadila účet krymského televizního kanálu Krym 24 a stejně tak dvou ruskojazyčných informačních agentur ANA News a Newsfront, prohlásil Lukaševič. A 16. června vypověděl speaker amerického televizního kanálu Fox News Tucker Carlson, jak Google uvaluje prakticky úplnou cenzuru kontrolou prakticky veškeré online reklamy. Většina společností ve sféře masmédií závisí na Googlu. Google kontroluje 70% veškeré online reklamy. Takže pokud jste ve zpravodajském biznisu, tak posloucháte Google. Když vám Google zavelí, že máte co si udělat, tak to děláte. Jinou volbu nemáte. Oni vás mohou v momentě zničit. A udělají to.
Na podporu svých slov uvedl, jak televizní kanál NBC News, kontrolovaný největšími světovými investičními společnostmi The Vanguard Group Incorporation, State Street Corporation, Fidelity Investments a tak dále, využil moc Google v uvozovkách, aby odklidil weby The Federalist a Zero Hedge. Carlson se rovněž obrátil na administraci Google s dotazem, čím konkrétně se provinily dva potrestané weby. Řekli nám, že tyto dva weby měly nemoderované sekce komentářů. Jinými slovy, čtenáři mohli říkat, co chtěli. Google má za to, že se s tím nelze smířit, řekl Carlson. Weby musí nést odpovědnost za svůj obsah, domnívá se administrace Google. Přitom ale sám Google žádnou odpovědnost za svůj obsah nenese. Stalo se tak díky článku 230 zákona o slušnosti a telekomunikacích přijatému Kongresem USA. Takže pokud vás například někdo pomluví a tato pomluva projde přes servy Google, nemůžete Google žalovat. Google je pro jakékoliv důsledky nedotknutelný, poznamenal Carlson. To, že se Google zabývá skrytou cenzurou na internetu, vešlo ve známost poté, co se prudce snížila návštěvnost internetových zdrojů socialistického a protiválečného zaměření kvůli změnám, které Google vložil do svého vyhledávacího systému. Jako důvod ke změně algoritmu vyhledávačů byla uvedena snaha chránit uživatele před urážlivými a nedostatečnými informacemi a před spikleneckými teoriemi. Viceprezident společnosti Ben Gomez ujistil, že Google zdokonalil metody vyhodnocování a obnovil algoritmy pro vydávání spolehlivějších informací. Ve skutečnosti ale Google nevypracoval systém ochrany uživatelů, ale tvrdý ideologický nástroj oddělující lidi od v uvozovkách nežádoucího obsahu. V důsledku toho poklesla návštěvnost portálu www.svs.org o 67%, alternet.org o 67% a globalresearch.ca, což je web Michaela Chosudovského, o 62%. Od května 2017 poklesla návštěvnost webu Common Dreams přes vyhledávače Google skoro o polovinu, říká redaktor webu Aaron Kaufmanová. Prudce klesla i návštěvnost dalších zdrojů, kritizujících politiku kolektivního západu. Consortiumnews.com minus 47%, socialistworker.org také minus 47%, wikileaks.org minus 30% a tak dále. Všechny informační zdroje, které novými pravidly Google nejvíce tratily, byly protikapitalistického a protiválečného zaměření. Loni v listopadu novináři The Wall Street Journal provedli průzkum, podle kterého Google výsledky vydávání a řazení online stránek ve svém vyhledávači ovlivňuje mnohem víc, než tvrdí. Za rozdělení webů ve vydání prohlížeče zodpovídají dodavatelé společnosti, kteří korigují vyhledávací algoritmy podle svého. Internetový gigant využívá černých seznamů, nastavení algoritmů a armádu dodavatelů k formování toho, co vidíte, píší autoři výzkumu Wall Street Journal. Taková korporátní zvůle je možná jen díky tomu, že se Google stal v poslední době prakticky monolitním dodavatelem online reklamy. V roce 2002 byly 2/3 uživatelů internetu rovnoměrně rozděleni mezi vyhledávací platformy Yahoo, Google a MSN. Ostatní chodili na méně populární vyhledávače jako AOL, Ask Jeeves, AltaVista,
Laikos a tak dále. Dnes je dominance Google absolutní. K říjnu loňského roku patřilo Google Search skoro 93% všech vyhledávacích požadavků světa. Daleko vzadu jsou Bing 2,55%, Yahoo 1,614%, Yandex.ru 0,5% a tak dále. Po stovce rozhovorů s insidery a po vlastní analýze řazení webů na platformách Google, Bing a DuckDuckGo za období od července do září 2019 došli autoři výzkumu k závěru, že se Google vměšuje do výsledků vydání odkazů na texty, foto a videomateriálů, ilustrací, vyhledávání daleko více, než je ochoten přiznat. Tým Google má daleko lepší vztah k webům velkých korporací než k online stránkám nevelkých společností. V důsledku toho weby velkých online obchodů jako Amazon nebo eBay dostávají první místa ve vyhledávací produkci, zatímco méně populární platformy nezávisle na své kvalitě zůstávají kdesi na periferii výsledků vyhledávání. Velcí zadavatelé reklam mají přímé kontakty s vedením Google a lobují svoje zájmy. Malé společnosti takové možnosti nemají. Autoři výzkumu tvrdí, že Google pravidelně a tajně rediguje informace, které se vyskytnou na pozadí výsledku hledání, bloky zpráv, videa a rovněž vyhledávací nápověda. Weby, které se dostanou na černé seznamy Google, se nemusí ve výsledcích vyhledávání objevit vůbec. Podle informací VSJ vydával Google falešné informace v žádná celá 1 až žádná celá 25% všech dotazů. To jsou 2 miliardy dotazů ročně. Google každoročně vkládá stále více změn do vyhledávacích algoritmů ve snaze dosáhnout tvrdé filtrace nevhodného obsahu. V roce 2010 vložil Google do algoritmů přes 500 změn, v roce 2017 už 2400 změn a v roce 2018 skoro 3200 změn. Zcela nedávno novináři VSJ, čili Wall Street Journal, vyjasnili, že Google v rámci programu pod heslem Project Nightingale tajně shromažďuje anamnézy, zdravotní dokumentaci milionů Američanů v zájmu spuštění medicínského vyhledávače. Američané o tom ale vůbec nevědí. Android, hlavní dcera společnosti Google, za 12 let své existence vytvořila ve světě nejpopulárnější operační systémy pro mobilní přístroje a významně upevnila pozice Google na světovém trhu. Dnes nejprodávanější přístroje jsou už ve výrobě vybaveny balíčkem Google a Googlem ovládaný YouTube je prakticky bezalternativní variantou, dokonce i pro majitele iPhoneů. V roce 2013 švédští lingvisté doplnili do slovníků nové slovo nevygooglovatelný, neboli ungoogleable, označující dotaz, na který Google prostě odpověď nedá. V srpnu 2014 si dokonce BBC postěžovala, že Google odstranil z jejího webu řadu odkazů. Průzkum VSJ byl publikován den poté, co 50 generálních prokurátorů USA vyhlásilo záměr rozšířit protimonopolní vyšetřování činnosti vyhledávací platformy Google a Android. Toto vyšetřování bylo zahájeno loni ministerstvem spravedlnosti USA, ale šancí, že bude dotaženo do konce, moc není. Informační monstrum, ve které se změnil Google, vystupuje dnes v roli ministerstva pravdy a nástroje diktátu v uvozovkách velkého bratra, máme-li mluvit jazykem George Orwella z románu 1984.
Zdrojem tohoto článku je fond.sk.ru, článek přeložil Standa Hroch. A teď, vážení přátelé, kdo o tom ještě nevíte, tak jedna informační bomba, a sice YouTube odstranil video Valerie Piaky na Otázky a odpovědi ze dne 22. června 2020. A důvodem údajně je, že porušilo pravidla YouTube o projevech nenávisti. Vy ale o Otázky a odpovědi večer nepřijdete, protože paní Irena Anery, která dělá překlad, dělá titulky, toto video nahrála na Uložto. Jinak ještě je můžete najít na vk.com, kde je ale nutná registrace, anebo www.bitchute.com. Je otázkou, proč blokují právě video Valerie Piakina s českými titulky, protože originál je na YouTube normálně, originál v ruštině je normálně přístupný. Nejspíše to proto, že v Rusku už s tím nic neudělají, ale je tady silný tlak na to, aby se nerozvíjely dobré vztahy mezi námi a Ruskem. Těžko říct, ale faktem je, že v ruštině to video na YouTube normálně funguje a české titulky, nebo tedy video s českými titulky, neprošlo. Další příklad cenzury. Policie ve Stuttgartu brání novým nepokojům. Nyní je ve vazbě celkem 11 mužů. Po ničivých nepokojích v centru Stuttgartu minulý víkend tentokrát policie se stovkami policistů zabránila novým nepokojům. K dispozici měly vodní děla, ta však nebyla použita. Tyto události podle našeho mainstreamu, ale bohužel i alternativy, jako by se vůbec neděly, podobně jako nepokoje ve Vídni. O těch máme povědomost pouze díky panu Ivanu Davidovi. Ten včera na Nové republice vystavil tento článek. Vídeňské nepokoje trvají už 5 dní. I včera došlo k násilnostem při demonstracích. Kancléř Sebastian Kurz vyhlašuje nulovou toleranci. Je třeba chránit demokracii a právní stát, a to všemi prostředky, řekl doslova. Snad není pozdě. Z článku Kronenzeitung rakouský spolkový kancléř proto pověřil odpovědné ministry, aby přijali následující opatření. Vyšetřování proti v uvozovkách mužům v pozadí. Důraz je kladen na podněcovatele násilných nepokojů. Federální kriminální policie má zahájit vyšetřování. Ministr vnitra Karl Nehammer také pověřil Státní úřad pro ochranu ústavy a boj proti terorismu ve Vídni, aby jednal se zástupci příslušných tureckých sdružení. K tomu již došlo. Zvýšená přítomnost policie. Na kritických místech ve Vídni i v dalších městech bude zvýšená policejní přítomnost. V případě potřeby bude tedy možné okamžitě podniknout náležité kroky. Policie v naší zemi ochraňuje základní práva a právo na svobodu a bude při násilných nepokojích a porušování zákona jednat se všemi důsledky, říká ministr vnitra. Rozhovor s tureckým velvyslancem. Jsme velmi znepokojeni násilnými nepokoji za posledních několik dní, které jsou zcela nepřijatelné a nelze je tolerovat, uvedl ministr zahraničí Alexander Schallenberg. V pondělí by se proto měla uskutečnit konverzace mezi odpovědnými ministry a tureckým velvyslancem Ozanem Seyhunem na rakouském ministerstvu zahraničí. Ten bude zodpovědný za uplatňování deeskalačního vlivu. Dokumentační centrum začíná pracovat. V létě začne fungovat dokumentační centrum pro nábožensky motivovaný politický extrémismus. To je vědecké zkoumání sítí, které jsou živnou půdou extrémistické ideologie politického islámu, uvedla ministryně pro integraci Susan Raab.
rozhovory s městem Vídeň. Sám Kurz chce také vést rozhovory s městem Vídeň, aby zhodnotil, jaký přínos může město přinést, uvedlo prohlášení krone.at. Hluboce odmítáme násilí a v našem městě nemá co dělat. Události jako tyto ve čtvrti Favoritn jsou nepřijatelné a nebudou tolerovány, uvedl na Twitteru starosta Michael Ludvík. 4 demonstrace za 4 dny. Je zřejmé, že čas kvapí. V sobotu odpoledne proběhla 4. demonstrace během 4 dnů. Přívrženci turecké strany pokaždé protest narušovali. Policie byla opět ve vysoké pohotovosti. Když létají dlažební kostky na policisty, je překročena červená čára. Budeme jednat s patřičnou tvrdostí a důsledností vůči těmto skupinám. Konflikt ze zahraničí se nesmí řešit ve Vídni, uvedl šéf vídeňské policie Gerhard Pürstl. Hofer a NEP požadují zákaz demonstrací cizinců. Vůdce FPO Norbert Hofer a vůdce strany vídeňské strany svobody Dominik NEP požádali ministra vnitra, aby jednal kvůli nepokojům. NEP v sobotu požádal o zákaz demonstrací cizinců. Hofer chce snížení sociálních dávek pro demokraválisty. Rakousko tedy chápe, odkud vítr násilí vane, zdá se. Předvolává tureckého velvyslance. Zákaz demonstrací cizinců je ovšem problematický. Jsou to vesměs rakouští občané a pokud by nesměli demonstrovat, je to omezení jejich základních práv. Spíš by se mělo zajistit, aby demonstrace nebyly poslední zoufalou možností, jak upozornit na turecké agrese. Čeká nás horké léto. Je to zvláštní, ale informaci o Vídni, o nepokojích ve Vídni a ve Stuttgartu jsem nenašla ani na webu Česká věc, který jinak přináší ty informace, které jsou opravdu hutné, jako například fotbalový fanoušek v Anglii přeletěl nad stadionem s nápisem White Lives Matter Burnley. Klub mu doživotně zakáže vstup na fotbal a ještě ho vyšetřuje policie. A s touto zprávou úzce souvisí i zpráva následující. Odmítla intenzivní antirasistické školení, tak dostala padáka. Byla přítelkyní britského fotbalového fanouška, který přeletěl nad stadionem s nápisem White Lives Matter Burnley. Tak a další ze serveru českávěc.com je o Billu Gatesovi, který stále vyvíjí různé horečné aktivity. Bill Gates plánuje vypouštět v USA geneticky modifikované komáry. Chce tak prý snížit jejich počet. Příprava na depopulaci planety? Koronavirus v uvozovkách přikryl řadu podivných procesů. Například firma Oxitec, kterou financuje Bill Gates, plánuje vypuštění milionů geneticky modifikovaných komárů na Floridě a v Texasu. Jedná se prý o samečky komárů, kteří jsou neplodní a tak prý dojde ke zničení populace komárů. V březnu tohoto roku odpovědná vládní agentura na ochranu životního prostředí zrušila z neznámých důvodů většinu omezení pro firmy, kterých se podobná opatření týkají. Dříve to totiž podobné experimenty nebyly možné. Jistě podivná náhoda. Předtím se totiž místní americké obyvatelstvo proti podobnému experimentu masivně bouřilo. Kdo by chtěl být pokusným králíkem pro nějaké perverzní experimenty, že? Bill Gates dále pracuje společně s armádou na projektu vakcinace prostřednictvím komárů. Americká armáda již dokonce na tomto poli provádí výzkumy. Jelikož je známo, že Bill Gates plánuje očkovat celou planetu a současně snížit počet obyvatel, to vyvolává velmi vážné otázky. Zda oba projekty nejsou náhodou propojené.
Stále více se ukazuje, že koronavirová pandemie sloužila jako zástěrka k provedení mnoha operací, které by za normálních okolností obyvatelstvo odmítlo. Takhle byli vyděšení lidé zavřeni doma a kolem nich se Bill Gatesové a jim podobní zatím činili ve svém neblahém díle. Článek napsal Mickey Donák, Texas, USA. Další článek má přímo zlověstný titulek. Satanisté uspořádali pochody za jednu světovou vládu. Podoba z globalisty čistě náhodná. Satanisté v USA uspořádali o víkendu ve 22 amerických městech pochody za jednu světovou vládu. Učedníci Lucifera, tak si sami říkají, při pochodech požadovali naplnění proroctví a ustavení jedné světové vlády. V některých městech se dokonce měli pokusit vztyčit sochy Satana. Je zajímavé, že jejich požadavky se shodují s požadavky globálních elit. Ty v rámci boje proti v uvozovkách pandemii koronaviru rovněž často požadovaly utvoření jedné světové vlády, která by prý mnohem efektivněji řešila problémy lidstva. To bude ale jistě pouze náhoda. Satanisté jsou kult, který se hlásí k takzvaným padlým andělům, kteří odmítli sloužit Bohu. Bývají označováni často také jako luciferiáni, Satanova synagoga či ďáblovi služebníci. Jejich odnož působí i v České republice, kde mimo jiné podporují LGBT++P hnutí či potraty. Dále přečtu jen titulky. Hospodaření muslimských firem v České republice v číslech. Hluboké ztráty, minimální nebo žádné mzdy, přesto zde jejich muslimští majitelé mohou v klidu žít. A nám je jasné proč, protože jsou financováni úplně odjinud, to je první možnost a nejspíš je to fakt, a za druhé ty jejich podniky jsou pračkami peněz. Americký ústavní soud redefinoval pohlaví jako genderovou identitu. Pedofilní gay propuštěný za zneužívání veřejných peněz je vydáván za utlačovanou oběť. A tento krátký článeček si ještě přečteme, je opět ze serveru českavec.com z 25. června. Velitelé německé armády budou sledovat jako podezřelé v uvozovkách neonacisty i vojáky, kteří mají ve skřínce fotku rodiny. Prý je to projev pravicového extrémismu. Německá ministryně obrany Annegret Kramp-Karrenbauer rozhodla o vytvoření další komise, která má zvýšit boj proti údajnému pravicovému extrémismu v armádě, především v elitních složkách. Ten prý je hlavním problémem německých ozbrojených složek, nikoliv katastrofální stav výzbroje a ubohá úroveň výcviku. Podle ministryně je navíc v armádě málo příslušníků z barevných menšin a LGBT++P osob. Armáda proto nyní bude pozorně sledovat chování a názory příslušníků armády a všechny podezřelé z německé armády vyhodí. Přitom podezření na vojáka může vrhnout například to, že bude mít ve svých věcech fotku rodiny. Annegret Kramp-Karrenbauer je již druhá žena ve vedení Bundeswehru v řadě, která, jistě náhodou, pokračuje v cíleném rozkladu německé armády. Armáda je totiž jeden z tradičních pilířů národního státu a proto většinou přitahuje vlastenecky orientované muže. To přirozeně leží globálním elitám v žaludku a dlouhodobě usilují o zničení národních armád. Podobný proces probíhá od roku 1989 i v České republice. Z české armády se stal jakýsi expediční sbor nájemných žoldáků. To není míněno jako urážka obyčejných vojáků, ale kritika odpovědných politiků.
kteří mají být přívěškem globálních tažení v Afghánistánu, Mali, Iráku a tak dále. Cílem je diskreditovat vojsko a vojáky v očích české veřejnosti. V posledních letech se ale útoky proti armádě jako národní instituci ještě zintenzivnily. Stačí se podívat na v uvozovkách české ministry obrany v poslední době. Herec Stropnický, nyní český, v uvozovkách český velvyslanec v Izraeli, následován otevřenou lesbou. Cílem podle všeho je armádu zesměšnit a rozložit, aby nemohla plnit svoji základní úlohu – obranu územní celistvosti. Proto se lze obávat, že v nejbližších letech v Evropě dojde k řadě pokusů o přepis evropských hranic a tyto pokusy mají zajistit, že armády tomu nebudou bránit, protože již nebudou existovat. Oni už neexistují, nebo alespoň naše prakticky neexistuje. Jak na to reagovat? Legálně se ozbrojit a připravovat se na lokální organizaci obrany / odporu proti vnějšímu útoku. Článek napsal pán, který se podepsal jako Milan. No a na závěr si dáme 3 zprávy ryze optimistické. Za prvé, od ledna 2021 Rusko zjednoduší vjezd pro občany 113 států, což se rovná počtu obyvatel 4 miliard lidí, včetně zemí Evropské unie. Nebude třeba žádat o papírové vízum do pasu, stačí elektronické vízum. Zprávu vydala TAS.ru. Otázka je, na jak dlouho to vízum bude a podobně, ale každopádně je to otevírání se Ruska světu. Teď ještě bude důležité, aby 1. července Rusové odhlasovali ty změny v ústavě. Velmi podrobně o tom hovoří Valerij Pjakin v Otázkách a odpovědích. Druhá zpráva, úplně fantastická. Macron ve formátu videokonference s Putinem potvrdil zájem Francie na společném prostoru spolupráce a míru od Lisabonu po Vladivostok. Čili společný prostor spolupráce a míru od Lisabonu po Vladivostok. Za 2 měsíce přijede na státní návštěvu do Moskvy. Z rozhovoru také vyplynulo, že probíhají intenzivní přípravy na setkání 5 hlav států zakladatelů OSN. To je zřejmě ta nová Jalta, o které se už dlouho hovoří a toto setkání, respektive jeho důležitost, vyzdvihoval i Vladimír Putin ve svém článku o druhé světové válce. Tato zpráva je ze serveru kremlin.ru. No a dále, podle Bloombergu ve vládě NSR zraje dokument, který obsahuje sankce proti USA v případě, jestli Washington uvalí sankce na Severní potok 2. Tato zpráva je ze serveru zákonvremeni.ru. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeji pěkný večer a těším se s vámi naslyšenou opět po 21. hodině u Otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina, které sice s českými titulky jsou cenzurovány na YouTube, nicméně paní Irena ty titulky připravila a pořad nahrála na Ulož to a i na další servery, jak jsem o tom už informovala. Takže Otázky a odpovědi máme i navzdory cenzuře a to je určitě velice povzbudivé. Mějte pěkný večer.